Evropská ulice bude opět uzavřena kvůli rekonstrukci trati. Na znovu zpřístupnění si budou muset Pražané počkat až do 16. listopadu. Z důvodu rekonstrukce tramvajové trati v Evropské ulici bude od čtvrtka 24. října do soboty 16. listopadu obousměrně přerušen tramvajový provoz, a to v úseku Bořislavka, Divoká Šárka. Tramvajová linka číslo 2 nebude po dobu výluky v provozu. Dále dojde ke změnám tras tramvajových linek číslo 20, 26 a 51. Pro cestující bude zavedena během dne náhradní autobusová doprava X20 a X26, v nočním provozu X51. David Vilček, Televize Metropol.